Je sobota 7.3. ráno a Autoperiskop pořádá Gumičkiádu. Gumičkiáda je akce na podporu Fondu ohrožených dětí a dětských domovů Klokánek a chceme zkusit, máme rádi výzvy a máme rádi propojení hry a automotosvěta a automotospravodajství a chceme se pokusit o rekord, kde se pokusíme ogumičkovat osobní vůz Škoda Fabia. Pokusíme se o ten světový rekord, nebo o rekord, který bude zapsán v České knize rekordů od agentury Dobrý den a bude se přepočítávat, kolik gumiček se ugumičkuje, tak tolik peněz půjde, je tam nějaký koeficient, ale tolik peněz půjde na Fond ohrožených dětí, konkrétně dětské domovy Klokánek. Já jsem tu dneska jako zástupkyně reklamní agentury Kompliment a na tuto akci jsme vlastně dodávali gumičky, ze kterých se dneska gumičkuje. Dneska je tu 400 000 gumiček a konkrétně v 6 barvách. Gumičkování k nám přišlo z Ameriky, vymyslel to pan Cheon Chun, snažil se vypracovat co nejlepší stav, háček, gumičky, tak, aby se z toho dětem dobře pletly náramky a zvířátka, až vlastně po celém světě se z toho opravdu stal fenomén. Končíme. Teď přesně byla ta vteřina, závěrečná vteřina, dámy a pánové, která vás dělí od toho, abychom tady udělali co? Abychom tady udělali rekord měření a hlavně, aby jsme tady udělali společnou fotku neuvěřitelného vývoju, který se tady v Europarku dnes povedl. Tomáši, jak je ta šála, kterou tady vidím od rána, od 9 dlouhá? Tak, dámy a pánové, kluci a holky, měřil jsem dlouho, několikrát za sebou a vyšlo neuvěřitelně stejné číslo. Dámy a pánové, tahle šála je dlouhá 18,5 metrů. Velice krásný výsledek. Pojďme si zatleskat, správně. Zatleskejte si. 18,5 přesně na milimetr, přátelé. Tohle jsou výsledky, které jsem tady naměřil a tyto výsledky já dnes odvezu k nám do agentury, čili do města rekordu, města Pelhřimova, kde samozřejmě proběhne zhodnocení. V případě kladného zhodnocení bude tento pokus o rekord uznán jako platný a bude vyhlášen nový český rekord.